Hele, tohle je věznice. Jak můžete vidět, už jsme zajali některé z mutantních postav, které tady na naší mapě dělají nepořádek. A co to je, lidi? Podívejte se na to. On se převlékl, opravdu si myslí, že nepoznáme, že je to medvídek. Lidi, podívejte, náš kamarád prosí, ať odsud odejdou. Co to je? Nemůžete tu zůstat, nevidíte to? Co je to policejní základna, lidi? V tomhle videu budu policistou na jeden den. A co je to za hluk? Podíváme se na kamery, lidi, nechte mě se podívat. Co to je? To je mutantní SpongeBob. Co to dělá, lidi? Nevěřím, že přišel. Tomu fakt nemůžu uvěřit. Musíme ho následovat, lidi, ale nevěřím tomu. Pojďme za ním. Pojďme za ním. Co ty postavy? Lidi, když stojíte vepředu, překážíte mi. Tady je to lidi, myslím, že je převlečený, aby se pokusil zbavit těch svých mutantních postav. Ale to se mu nepovede, ne? Jdeme, lidi. Pojďme za tou postavou, lidi, protože se toulá po moři. Co to je, lidi? Podívejte, to je šalina, lidi. Páni, ti mutanti, lidi, snaží se zničit naše město. Myslíte si vážně, že zničíte naše město? To se vám nepovede. Jdeme, lidi, zatočíme tady tím směrem. Opatrně, opatrně, opatrně. Tam je nějaké bříško, podívejte. Myslím, lidi, počkejte chvíli. Hele, lidi, myslím, že už vím, kdo to je. Moje motorka je tady. Myslím, že je to SpongeBob. Podívejme se, nech mě to otevřít. Co to je? Shreku, jsi v pořádku? Lukáši Zelberty, schoval jsem se, protože mutanti volně chodí po mapě. To je pravda, Shreku, musíme najít ty mutanty. Dobře, je schovaný. Zavřu to tady, protože tam je jeho úkryt. Shreku, tvoje bříško je stále vidět. Je vidět jeho bříško. Pojďme ho hledat. Chci pochopit, proč je to ta postava. Zkusme se k němu přiblížit. Myslíte, že nás bude honit? Uvidíme. Podívej na to. Doufám, že za ním nepoběží. Lidi, dejte tomuhle videu hodně lajků, abychom konečně našli tyhle mutantní postavy a mohli je přivést sem do našeho vězení. Pojďme na to, lidi. Jdeme na to. Co to je? Kdo je Palito, lidi? Podívejte na to. Sedí tam. Nevšiml si, že za ním je ta postava, lidi. Podívejte na to. Ani se nepodíval dozadu. Hele, Palito, nevšiml sis, že za tebou je, myslím, mutantní Luigi. Musíš odtamtud vypadnout. Protože v tomhle videu jdeme po všech mutantních postavách. Nevíš, kterým směrem utíkal SpongeBob s tím vozíkem? Myslím, že on to neví. Pokračujeme v hledání, jdeme na to. Hele, tamhle je opuštěný dům. Vypnu tady hluk motorky, aby neutekli. Co to je, lidi? Podívejte se na to. Uvnitř toho opuštěného domu. Ani tam nechci jít dovnitř. Myslím, že to není dobrý nápad tam chodit. Co myslíte, lidi? Podívejte se na to. Myslím, že mutantní SpongeBob tam nebude. Počkejte, možná se tam dostanu. Zjistil jsem to, je v domě na kopci. Podívejte se, kdo je v druhém okně. Gugu, Gato, Gaga, Penguin. Lidi, je na střeše domu na kopci. Abychom se tam dostali, budeme muset jít tudy, podívejte. Aspoň už víme, kde je. Lidi, jdeme tam, pojďme, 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 podívejte, podívejte. Hele, objevil se tam další mutantní postava. To je mutantní Elmo. Lidi, počkejte, vypnu to tady. Jdeme. Pojďme, lidi. Ale tenhle, lidi, myslím, že je klidný. Ten za námi nepoběží. Zůstaň tady, brzy se pro tebe vrátím. Všechny mutantní postavy jsou uvnitř. Musíme najít cestu na vrchol hory. Ten dům nahoře. Lidi, půjdu lesem. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Tak pojďme. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Podívejte, to je ta hora. Ten dům je tam nahoře? Dobře, fajn. Musím zjistit, kde je ta ulice. Hele, tady je ulice. Lidi, koukejte. Jdeme. Tady je ulice, koukejte. Když půjdu tudy nahoru, dostanu se tam, kde je dům těch mutantních postav. Tak jo, lidi, jsem tu. Jdeme. On je tam nahoře, on je tam nahoře. Připomínám, dal si už like na video, sleduješ až sem a ještě ne? A jdeme k domu mutantího SpongeBoba. Podívej, kdo je tam. Gugu, Gato, Gaga, Pengu. Celá parta. Schovali se tam. Lidi, nech mě vypnout ten hluk tady, protože jestli to uslyší, můžou utéct, že jo, lidi? Pojďme se sem dostat nahoru. Lidi, jdem. Myslíte, že jsou tady uvnitř? Jdeme, policie je tady. Je tu někdo? Podívejte, kdo je tam, lidi. To je on. Je tam pěkně schovaný. Jdeme, jdeme, jdeme. Otevřeme ty dveře. Pojďme, lidi. Pojďme. Počkej. Nech mě to tady zavřít, aby neutekl, jo? Jo, je tady, hele. Kde je?
Kde je? Byl tady. Gugu Gato a Gagapengu jsou tady. Podívejte se. Gugu Gato a Gagapengu, viděli jste, kam utekl? Lidi, byl přímo tady, podívejte. Odešel a utekl. Určitě šel na policejní stanici. Myslíte, že tam utekl? Podívám se na kameru, mám k ní přístup. Podívejte se na to, lidi. To snad ne. Podívejte, co udělal. On zboural tu bránu a teď chce... Myslím, že už vím, co se snaží udělat, lidi. On se snaží dostat ty postavy ven, aby mohl utéct. Podívejte, on se o to opravdu snaží, lidi. Tak tam rychle běžme. Musíme tam doběhnout dřív, než dostane ty postavy odtamtud. Běž. Uvidíme, podívej. Podívejte, snaží se dostat ty postavy odtamtud. Je to kvůli tomu mutantnímu SpongeBobovi, lidi. Podívejte na to. On nechce, abychom se starali o tohle město, lidi. Jdeme tam. Ale on nám nebude překážet. Opravdu nebude. Dobře, je to tímhle směrem, podívejte. Tam vpředu. Ach, lidi. Podívejte, kdo tam je. Podívejte na to. To je Elmo. Ale tenhle Elmo, lidi, podívejte, on je tichý. Ani za námi neběžel. Tady je obchod. Jdeme. Rád bych to pochopil, podívejte. Palito je tu v klidu. Palito, viděl jsi tu postavu? Asi v pohodě? Lidi, on je fakt v pohodě. Podívejte na to bříško. Je vidět jen bříško Shreka. Podívejte se na to. Je tam vidět jen bříško Shreka? Lidi, podívejte se na to. Shreku, jen abys věděl, jde poznat, že jsi schovaný. Vidím tvoje bříško. Jdeme, lidi, podívejte na tohle. Ta druhá postava i strážce jsou tam. Lidi, sledujte, co dělá, říká. Jdi tam. Ale lidi, ach jo, podívejte se na to. Podívejte se na to, lidi. Snaží se zničit naši celu, kterou jsme tam udělali. Ach jo, lidi. Proč si nic neudělal? On je tam. Ach jo, měl jsi taky něco udělat, ne? Ty jen stojíš a říkáš mu, aby šel tam. A vy sem dovnitř nesmíte, jasné? Tady uvnitř, podívejte. Je to omezená oblast. Sem nesmíte. Lidi, jenže on neví, že tady jsou dveře. A tyhle dveře, lidi, my se dostaneme do té druhé části uvnitř. Takže co udělám, lidi? Když vejdu dovnitř a otevřu tyhle dveře, podívejte se na to, lidi. Odsud je můžu vidět. Zkusím projít tudy, podívejte. Uvidíme, jestli mě někdo uvidí. Nechám to na kameře. Projdu pod bránou, podívejte. Podařilo se mi projít a nikdo mě neviděl. Lidi, podívejte se na tohle. Náš kamarád je tady, podívejte. Kamaráde, neměl jsi mu to dovolit, že? Neměl jsi. Měl jsi na to dávat pozor. Je to stejný jako tenhle strážný, lidi. Podívejte, tenhle strážný tady. On je tam úplně v klidu, lidi. On nechce. Ach jo, lidi. To si děláte srandu, co? To si děláte srandu. Podívejte se na to, lidi. No teda, lidi. Tohle je to, co chodí ve vodě. Podívejte. No teda, my to zvládneme. Podívejte. Ne. Hele, výhoda je, že za námi nemůžou do vody, že jo? Myslíte, že ta postava za námi poběží? Zatím je v klidu. Podívejte se na to, lidi. On jde tím směrem. Kam to jde? Podívejte se na to. Kam to jde? No, aspoň za námi neběží. Uvidíme, lidi. Podívejte se na to. Podívejte se, lidi. Snaží se odtamtud dostat. Tam. Ale myslím, že se mu to nepodaří, lidi. Víte proč? Protože si nevšiml, že tady je průchod. Lidi, myslím, že si toho ani nevšiml. Nevšiml si, že je tu průchod. O, už vím. Zatarasím tenhle průchod tady, podívejte. Touhle motorkou. Protože on tudy neprojde. No, aspoň za námi neběží. Ach jo, kde je? Kde je, lidi? Kde je? Au, on je tamhle, podívejte. SpongeBob. Lidi, viděli jste to? Běží za námi. SpongeBob, dám ho tam, podívejte. Ajajaj, jde sem. Ajaj, on jde sem. Aj, vypadni. Podívejte, lidi, on jde sem. Je rychlý. Je fakt rychlý, lidi. Podívejte se na to, lidi. Mutantní SpongeBob jde sem. Utíkej. Musím utíkat. Jejda, lidi. Klid. Schovám se. Už vím, lidi. Můžeme jít do toho úkrytu Shreka. Kde je? Najdeme Shrekův úkryt. Tady je. Kde je SpongeBob, lidi? Kde je? Shreku, potřebuju pomoc. Nech mě to otevřít. Ta postava jde po nás. Podívám se, jestli je tady. Ach jo, lidi, kde je? Zmizel, to není dobré. Aspoň auto tu je. Jdeme, zkusíme ho sledovat. Sakra nenastartuje. Páni, on auto rozbil. Věřím, že to byl on. Dobře, podívejme se, jestli ho tady na mapě dokážeme najít. Myslíte, že je tímto směrem? Podívej tudy. Kam asi šel? Páni, co udělal?
rozbil nám auto. Hele. Podívejte lidi, našel jsem ho. Je tamhle, podívejte. Myslíte, že za námi poběží? Aspoň neběží. Ach, on jde. Ne. Jeď auto. Ne. Páni, podařilo se mi utéct. Kde je lidi? Podívejte se na to. On jde. Páni, on je fakt rychlý. Lidi, on je fakt rychlý. Potřebuju autíčko. Kde je auto? Kde je moje autíčko? To snad ne lidi. On mi rozbil autíčko. On ho rozbil. Podívejte se na to. Přijížděl tudy, hele. Přijel skrz les. Klid, potřebuju autíčko. Kde je? Hele, motorka. Vezmi motorku. Jeď. Přidej plyn na motorce. Kde je? Je tady, hele. Hele lidi, přichází, podívejte. Tamhle kde je, hele. Nech mě se podívat. Vyndám ho odtamtud. Myslím, že se zasekl. Jdeme. Aj. Vypadni odsud, mutantní bagnutý SpongeBob. Podívejte se na to lidi. On jde sem. Utíkej. On jde. Páni, není žádný únik. Aj, jak mě mohl vidět. Podívejte se na to lidi. Tam je mutantní SpongeBob. Nech mě si vzít motorku. Šli jsme tudy, že? Myslíte, že nás bude honit? Teď se tam schovává. Musím si vzít motorku. A teď? Co mám dělat? Budu muset vzít svou motorku. Klid, půjdu sem, jo? Myslíte, že nás bude honit? Dám svou motorku sem, jo? Nechám motorku tady, myslím, že se zasekla. Nechám ji tu takhle. Jeď, přidej plyn. Podívejte, myslím, že se tam zasekává. Nemůže se dostat na druhou stranu. Vidíte? Tady se to zasekne, podívejte. Musím jít sem, podívejte. Dám sem svůj skúter, musím být rychlý. Tohle teď udělám, podívejte se. Musím ho dát sem a utíkat k motorce. Jeď, kámo. Ne, páni lidi, podívejte se. On jde sem. Jeď, motorko. Zrychli motorko. Jeď, páni lidi, podívejte se. Je fakt rychlý. Není úniku. Páni, a co teď lidi? Není úniku. Jeď, motorko. Páni, on jde sem. Palito, pomoz nám. Pojďte lidi, pojďte. Vidíte? On jde sem. Páni je rychlý. Pojďte. Zatoč tady. Myslím, že tu není východ. Musím jít do lesa. Ne, tomu nemůžu uvěřit. Kde je moje motorka? Kde je lidi? Zmizel. Hele, tam je, podívejte. Podívejte na to, přichází sem. Kde je moje motorka? Potřebuju ji. Potřebuju svou motorku. Jdeme. Jedem, motorko. Zrychli, on jde za námi. Zrychli, motorko. Jeď. Zrychli. Pojďte lidi, on jde. On sem jde. Myslím, že to vzdal lidi. Aspoň jsme se sem dostali. Myslím, že tu není. Podívám se na ostatní postavy. Neodešli lidi. Dobře, pojďme to zakrýt. Nech mě to tady zakrýt. Podívej. Hotovo lidi. Teď, když jsem to zakryl, už se asi nedostanou ven. Ta postava zasekla se. Podívejte se na to. Jo, ta postava se zasekla. Počkejte, podívám se, jestli nejde tudy. Třeba se schovává a přijde. Myslím, že by mohl přijít i tudy, podívejte. Ale myslím, že tudy nepřijde, protože to ani nejde. Teď lidi, musíme najít způsob, jak ho sem dostat. Protože ta mutantní verze dělá ve městě pěkný nepořádek. Musíme ho najít a přivést sem, aby mohl být tam s tím nečinným, protože dělá velký nepořádek. Jsem teď policista v tomhle městě, ale mám problém. Moje motorka je pryč. Já ani nevím, kde je. Půjdu tímhle směrem. A Palito je tam úplně v klidu. No jo, lidi, zapomněl jsem, počkejte. Nechám tady zavřené dveře, protože jinak uvidí, že je tam Shrek. Ale stejně, jeho bříško tam čouhá. Jakoby nebylo jasné, že se tam schovává. Tak co teď musíme udělat? Hele, podívejte se na tohle. Je tam, podívejte. Teď, když jsme ho našli, pojďme ho konečně odvést tam k ostatním postavám. Podívejte se na tohle. Konečně jsme ho sem přivedli a teď, lidi, je tady. Ale než něco uděláme, chci ještě jednu věc. Chci jít sem, abychom zjistili, co se děje. Proč jsou tyhle postavy na svobodě? Já tomu nerozumím. Nerozumím tomu. Proč je Palito tam a ani z něj nevyšel? Hele lidi, podívejte, kdo je tam vpředu. Podívejte se na to. Pojďme se vrátit lidi. Co kdyby utekl, že jo? Co kdyby se pokusil odejít? Tak jo lidi, sem zpátky. A podívejte se na to. On je v přestrojení. Opravdu si myslí, že jsme nepoznali, že je to on.
Lidi, myslím, že jeho plán byl pokusit se dostat ty mutantní postavy odtamtud. Lidi. Ale to se mu nepodaří. Lidi, nevyjde mu to. Teď je tu všechno bezpečné. Že jo, pejsku? Podívejte, on nám pomůže hlídat. Lidi, jejich čas vypršel, sundejme to odsud. Hotovo. Můžete jít ven. Ale hele, nesmíte dělat nepořádek ve městě. Rozumíte? Chápete? Ve městě nesmíte dělat nepořádek. Kde je ten druhý? Už utekl. Viděli jste, že jsem otevřel bránu, takže můžou odejít. Ale nesmí se vracet a dělat nepořádek, jasné? Takže lidi, tohle bylo dnešní video, doufám, že se vám líbilo, tady máte ukázku z tohoto videa. Uvidíme se příště.